Pro dnešní statistiky je důležitý celkový počet studentů gymnázia. Budeme-li vycházet z údajů k začátku školního roku, pak je tímto číslem 605. Podívejme se, jak se toto číslo měnilo v průběhu posledních 15 let. Tak dlouho už GymTV vysílá. Z tohoto grafu vidíme, že počet studentů školy je stabilní a od roku 2005 mírně narostl. Zajímavý je také poměr zastoupení dívek a chlapců. Z něho je patrné, že dívky mají dlouhodobé zastoupení přibližně 60%. Chlapci ale v posledních letech posilují. A tady je příčina. Mezi nejmladšími gymnazisty totiž v posledních letech chlapci převažují. Pokud bychom ale naopak hledali třídu, kde je nejvíce dívek, pak je to 4. A. A jak jsou na tom gymnazisté se jmény? Z letošních gymnazistek je nejčastějším dívčím jménem Barbora. Dívek s tímto jménem na gymnáziu studuje 28. Následuje 25x Tereza a 18x Kateřina. Mimochodem, nejčastějším ženským jménem v celé republice je Marie a u nově narozených dětí to za loňský rok byla Eliška. Mezi chlapci na gymnáziu vede Matěj. Na celé škole jich studuje 20, z toho jen v sekundě 6. Následují Tomáš a Vojtěch. Na republikové úrovni si nejlépe vede Jiří, u novorozených dětí v loňském roce Jakub. Podívejme se ještě na narozeniny. Víte, v kterém měsíci se narodilo nejvíce gymnazistů? Je to srpen. Narozeniny v tomto měsíci slaví 64 studentů. Následují červen a září. Naopak nejméně gymnazistů má narozeniny logicky v nejkratším měsíci, v únoru. Ale hned tři se narodili 29. února, tedy na přestupný rok. A ve který den slaví narozeniny nejvíce gymnazistů? Je to 21. září, celkem 7. Mimochodem, právě dnes je to jediný student nebo studentka. A na závěr ještě trocha místopisu. Podle oficiálních statistik je mezi 600 gymnazistů 280 Příbramanů. Další zastoupení mají pochopitelně největší města v regionu. Jsou to Rožmitál, Březnice a Dobříš. Další místa pak vidíte v tabulce. Tak tolik dnešní statistiky. Ty další zase příště.